Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska to bude takový menší flex na vás, protože bych se vám rád pochlubil, že video, kde hrajeme s Overseedem Brawl Stars, má přes 1 milion zhlédnutí. A hnedka vysvětlím, jak je to možný. Asi před 20 dnama jsme s Overseedem hráli Brawl Stars a povedl se nám takovej dobrý play, nebo dobře, Overseedovi se povedl dobrý play, já v tom replay akorát umřu a potom už nic nestihnu udělat. Ale to není důležitý, důležitý je, že jsme tady ten replay nahráli před 20 dnama na Reddit a tam to dostalo 977 upvotů, jak můžete tady vidět, což stačilo na to, aby to bylo asi třetí nejvíc upvotovaný na celém Redditu v té kategorii replay. Ale tyhle nejlepší replaye v tom Brawl Stars Redditu se dívají i právě youtubeři, kteří se zabývají těma kompilacema všech tady těch možných replayů z Redditu a z YouTube a co já vím, z Instagramu a všude. Dávají to dohromady a pak to dávají na YouTube ve velkých kompilacích, které jsou strašně populární. No a dva takový docela velký youtubeři napsali i nám a požádali nás o to, jestli můžou tady ten replay zveřejnit ve své kompilaci. A my jsme s ním samozřejmě souhlasili a dneska vám teda ukážu, kde přesně můžete ten náš play najít a díky tomu to získalo i tolik zhlédnutí. No a na tyhle replaye dělá i review jeden z mých oblíbených Brawl Stars youtuberů, Coach Cory, takže se podíváme i na jeho reakci, ale nejdřív se podíváme na ten samotný replay. Tak, to je celý. Může se to zdát jako jednoduchý play, protože samozřejmě ten Karl, když se respawne nebo jakýkoliv brawler, když se respawne, tak má štít, takže je na chvíli nesmrtelný, ale když se podíváte na ten replay přesněji, tak ten štít mu, nebo aspoň podle mě, tak mu vyprchá dřív, než zabije toho prvního brawlera vůbec. Jenomže s Karlem je taková technika, že když kroužíte kolem toho brawlera, tak on nemůže na vás útočit, protože střílí do všech stran, ale nemůže vás zaměřit, protože ten Karl je strašně rychlej v té ultině a v podstatě, když kolem něho kroužíte, tak on nás nestrefí a tím pádem nedával Overseedovi damage a nemohl ho zabít a on díky tomu, že zná tady tu jakoby složitější techniku, tak dokázal ty dva oponenty zabít, plus ještě měl star problem, měl ten štít na toho Karla, což mu taky samozřejmě pomohlo, ale ne tolik, protože ostatní, když mají o 13 power cubů víc než on, tak normálně by neměl mít žádnou šanci. Kdyby se nespawn přímo u nich a byl by třeba v dálce, tak by pravděpodobně chcípnul během 2 vteřin. Ne, tak by mu štít vypršel. Tak jo, teď se podíváme teda na reakci Coacha Coryho. Jak jsem říkal, jeden z mých oblíbených Brawl Stars youtuberů, který dělá na tady ty replay review, dělá review i na mýmy. A tohle to není nějak extra důležitý, jdem se na to podívat. Nazval jsem teda ten replay, to jste viděli už tady. 0 versus 13 power cubů. Karl je nezastavitelný. 0 versus 13 power cubes. Karl is unstoppable. All right. Oh, no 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 no. What? Unstoppable. All right, Karl, 9.5. My best. A právě Coach Cory hodnotí tady ty playe od 1 do 10, z čehož náš ohodnotil 9.5 z 10, což je docela dost a samozřejmě je to jenom jeho názor, on není nějaký extra dobrý Brawl Stars hráč, jenom dělá ty videa pro zábavu, takže to samozřejmě neberte to nějak extra vážně, jakože to byl nejlepší play na celém světě. Ale potom na konci ještě nás zmínil jednou, protože na konci videa každýho zmiňuje ten replay, který se mu líbil nejvíc z celé té epizody, z celého toho týdne jakoby, a podíváme se, jaký replay to je, samozřejmě, že to je ten náš. Jinak bych vám to neukazoval. 9/10, I guess. This is my top play of the video. Let me know your favorite down below. And if you enjoyed this video, definitely check out more top play review for more of the best plays in Brawl Stars. Tak já sami jste to viděli, Coach Cory si myslí, že náš play byl opravdu dobrý, což o něčem svědčí. Asi důvod, proč se to video začalo šířit a sdílet a lidi ho na tom Redditu upvotovali. Jdem si pustit ještě ty dvě kompilace, kde to můžete najít. Jeden z těch kanálů se jmenuje Mobile Arcade, má 94 000 odběratelů,
což není za stolik, ale jeho druhý kanál má přes 3 miliony třeba, takže i takovýhle youtubeři nám napsali a chtěli náš replay, což jako je pro mě docela podsta, že takový člověk chce replay, i když samozřejmě on to chce jenom zeditovat a místo peníze, ale to je mi docela jedno. Podíváme se na to, jak to moc editoval, on samozřejmě o tom nemluví, oni dělají to tak, že k tomu dají nějaký zvuky a hudbu a dají to potom do kompilace s nějakýma ostatníma replayma. Jdem si to pustit. Tak jo, takže jste viděli, to je všechno samozřejmě. Nevím, co k tomu extra říct, prostě přidal k tomu zvuky nějaký toho souboje, nebo co já vím, nějaký mýmy, který ani já přesně neznám, takže nevím ani, na co to je reference, ale je tak docela funny, líbilo se mi to, že to takhle editoval, proč ne. Měl se podívat ještě na druhého týpečka, který se jmenuje Groot, podle, jak se jmenuje ta Marvelovka, Strážci galaxie. Tak podle toho se jmenuje, ale to není důležitý samozřejmě, jenom abyste věděli, že tak jde to najít. A jdeme si pustit, jak to se editoval on. Tak ten mým se dokonce poznal, tam je John Cena mým a samozřejmě nějaký ještě další zvuky nějakých ostatních videí, ale ok, líbilo se mi to, jak to se editovali oba dva, pravděpodobně ten náš replay bez toho, aby se nás zeptali, ukradli nějaký další youtubeři, nebo to ukradli prostě od nich, protože jsem to viděl, že to sdílejí některý lidi i na Instagramu, takže je možný, že to klidně má i víc než milion zhlédnutí. Tak jo lidi, to bude všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, samozřejmě nechci se tady nějak extra chlubit, není to nic extra, protože tady těch kompilací na YouTube existují miliardy a každý den se jich vydá spoustu a je v nich spoustu lidí, takže to, že mám milion zhlédnutí teoreticky, ani ne na svém kanále a na ostatních kanálech dohromady, není nic extra, ale i tak jsem se tím chtěl pochlubit a hej, tohle se třeba stane jednou za život. Nikdy jsem nedostal tolik upvotů, takže je to úžasný pro mě. Tak jo, uvidíme se teda někdy u dalšího videa, pravděpodobně u nějakého ohledně ještě našeho minifilmu, který budou v příštích týdnech vycházet. Tak jo, uvidíme se teda jindy a zatím čus.